třeba to, ale myslel si to takhle, vy furt si o tom myslíte, že jsi nějaký starý pápada. Takový starý paprika, že jenom politování, ale já vám taky můžu říct, že jsem furt chlap. Furt normální, bezvadný chlap. Adrenalinový pixel, jsem. Ještě u mě uslyšíš, ty taky, budete se divit. Všichni, dej mi pokoj, zvednu se tam, měj se hezky. Myslej vážně se mnou, ne furt. Počkejte, já vám dám papučery. Já vám dám pilko. Já ještě nejsem chlapel, ty nejsem. To budeš. To budete i večery tady, to vám řeknu. To budou večery, to ještě uvidíte tady. Ještě spláčete. Výdělka, to vám můžu říct. Ať jste takhle tady jákučku máte. Tak šup, ty tušku jeden, výborně. No a nekoukejte takhle furt na mě. Máte svoji práci, já mám taky svoji práci. Ještě uvidíte, že jsem akční. Volal jsem do špitálu. Polášek je stabilizovaný. Je to na dobrý cestě. Žádný komplikace. To je fajn. Nevím, mě to moc mrzí. Já nestojím o to, mě jdu plácat po rameni, zvlášť speciální o to. Samíčku. Se nevyčítej. Hejduk mě to chce za každou cenu nadat, no tak. Čekal na příležitost a hned ji využil. O pacienta vůbec nešlo. Je to zprostě, ale mne se zvátě takto před celým štětem. Ale já chci aby se kouknout do kamery. Jako na příkladě se. Samíku. Ale já se bojím No, hodný pejsoxí. Takže mezi náma je to dobrý. Tak můžeš hledat. Rozhodně ne. Přece se nerozádáme kvůli Hejdukovi. No ale stejně tě nezávidím. To abys byl furt ve střenu. Já musím pořád řešit nějaký malicherný spory. Jenom kvůli tomu, že jsem se chtěl Hejdukovi pomstit kvůli Zdeně. Ale to je přirozený, tak to by si zachoval každý normální chlap, ne? Ale to mám vážně pochyb. Mám chuť na rohlík, ale sem nás tam dojít. Co? Přestaň ty vole ústím. To nezajímá, jak to tam nejde, co si to myslíš. Já nevím. Tak si hlavně klid. Za chvíli jdeš spát, máš jít zase spát a už si strašně nic, že? No, tu si v pasti, kamaráde. No, asi jo. A už mě to unavuje. Vážně. Čím dál tím víc. Ještě spinka. No neříkej mi, že se ti stejskalo po starým tatínku. Nevěděl jsem, kde jsi, no? Tak si zvykej. Protože já budu daleko, víš. Hodně daleko. Cítil, jestli se kde zřídil. A to je jedno. Už je všechno úplně jedno, protože já jdu do Afriky. A? Do Afriky? No? Jdu do Afriky a se budeme teď učit dušku. Budete čumět. Všichni budete čumět. Chtěl bych si s Jindřichem o tu naši svatbu zahrát. Což jste spolu? A všichni mluví o té tvý misi. No přece ta Uganda. Takže tam vážně jedeš, jo? Pánové, řekněte mi, že se mi to jenom zdá. Přijede se na ní podívat doktorka Jánská z Prahy. Ona ho chce k sobě na kliniku. Přesně tak. Víš, že jsi nebezpečný intrikář. Se záchranou světa si nesmí otávat. Můžu tě políbit, snoubenko? To se opíš. Co byste přijet teď třeba koncem úhona? Tondo, co říkáš? už budeme odstěhovaný. Nebudu trpět, jak Reného využíváte. Já si ho využívám. A brzdíte jeho kariéru. Takže budeš radši za seriózního a odletíš i s Vinkem do Ugandy. Svět je
Kvůli vším už není třeba stříhat vlasy. Jdi Liquidodu, do postele. přípravek na likvidaci vší a hněd, Jo, teď to. Liquidodu. Brilantní obraz vám přináší Okutein Brillant.